Karolina Muchová vítězí ve čtvrtfinále ITS Cupu 2018 v Olomouci po stech 6-3, 6-0 nad Polkou Majou Chvalinskou. Tak Karolino, jak hodnotíte svůj výkon? Dnes ho hodnotím dobře. Začátek byl takový, neznal jsem vůbec tu soupeřku, takže jsme se tak rozťukávali, bych řekla, a pak jsem hrála svoji hru a pomohla jsem si hodně servisem teda dnes. Až do konce zápasu, takže to šlo dobře. V první setu, jak důležitý byl ten break na 3-2, jak mám, možná jako byl to rozhodující game pro tu sadu, ale jak vám to pomohlo v tom setu? Mě to pomohlo hodně, ten jeden break. Ona vlastně byla levačka, byl takový pomalej servis, já jsem do toho z začátku strašně chodila, ulítávalo mi to tady. Říkám, trošku jsem se na to musela zvyknout a pak už jsem to udržela nějak. Znamená, berete to podání, v čem jste dneska nejvíc soupeřku předčila? Svým servisem určitě, já jsem servírovala hodně dobře dnes. Druhá seta, druhý game, tam jste měla výhodu, nakonec rozhodčí to uznal jako out, to znamená, že ten game měla break, potvrdila jste break. Co se vám honilo hlavou, viděla jste hned, že toto je out? Jo, viděla jsem to z dálky, že to byl out a určitě mi to pomohlo, protože to byl další break a zase jsem chytla ten začátek toho druhého setu, takže mě to nakoplo do toho druhého. 16letá Polka je známá tím, že dělá hodně lifty, že to hodně podsekává, mluvila o tom i Bára Štefková včera. Jak moc vám vadila ta hra? Úplně jsem ji neznala, ani jsem se vlastně včera nešla podívat na ten zápas, takže jsem nevěděla úplně, jak hraje. Ale jo, hrála hodně šikovně. Říkám, ty první 4 gamy jsem se na to tak zvykala a pak už jsem věděla, co od ní čekat a šlo to dobře. Jste spolu hráli před 3 lety v Zavadě na 25 000, co tady to pro tu Polku byl první zápas na ITF turnaji. Když se na to vzpomínáte, jestli se na to ještě teda vzpomínáte, vidíte nějaký posun? Teď se poskočila o 400 míst během roku prakticky. No, jak jsem viděla, že jsem proti ní hrála, už tak jsem byla docela překvapená, že si to vůbec nevybavuju a to jí bylo asi 13, takže ne, nedokážu posoudit, ale určitě se zlepšila. Jaký je to pocit být na poslední Češkou v singlu? Je to trošku větší tak, než když byste tady měla ostatní jako soupeřky z tuzemska? Určitě to nevnímám jako nějaký tlak, že jsem tady jediná Češka. Je jedno, jestli bychom tady byli ještě 4 nebo 3, takže jsem v pohodě. Jste poprvé v semifinále v Olomouci, ze 4 účastí, 3 čtvrtfinále, 1 semifinále. Jak se vám tady zatím, jak hodnotíte svůj výkon tady v Olomouci zatím? Tak kolísavě, ale vyhrávám, takže ho hodnotím dobře. Zítra Chorvatka Tereza Mrdežová, která tady porazila Katku Siňákovou včera. Co můžete od soupeřky čekat? Víte, co od ní můžete čekat? Moc ji neznám, takže úplně nevím. Viděla jsem poslední game, jak hrála proti Katce, že to tak vracela zprava zleva. Pojďám se asi s trenérem na nějaký video a uvidíme. Jak moc vám vůbec pomáhá ta atmosféra olomoucká, co by domácí hráčce? No, super, dneska třeba to bylo úplně super, dodává mi to určitě energii a jo, je to tu dobrý.